Tohle je Lisa. Ona je to moje kamarádka. Moje maminka a tatínek ji nemohou vidět, takže si myslí, že je imaginární kamarádka. Lisa je úžasná kamarádka. Dnes jsem se snažila zasadit květinu na dvoře. Snažila jsem se je zasadit do pískoviště, ale Lisa říkala, že tam je její spící tatínek, takže jsem je zasadila do špinavého šálku. Lisa je dnes ve škole se mnou. Představila jsem ji paní Monroe a paní Monroe se zlobila, protože Lisu neviděla. Lisa byla smutná, takže ukryla houbu na tabuli. Včera byl můj narozeninový večírek. Máma koupila pizzu, ale nikdo nepřišel. Lisa řekla, že na verandě přišli lidé a pak odešli, ale nechali dárky. Dostala jsem 3 panenky a nějaké boty a $5. Já a Lisa jsme si hráli s panenkami. Paní Monroe dnes chybí. Náš supl se jmenuje paní Digmanová. Je hodná a pěkná a nechává nás mít čas si psát do deníku. Přeji si, aby paní Digmanová mohla zůstat naší třídní učitelkou. Dnes mi Jonathan Parker sebral penál s tužkami. Paní Digmanová ho nedokázala najít, tak mi dala jeho tužky. Lisa také přišla do školy, ale paní Digmanová je nemůže vidět, ale řekla, že se domnívá, že Lisa je skutečná. Včera jsme se vyšli s Lisou na dlouhou procházku, dokud měsíc nezapadl. Tátu to dost naštvalo a řekl, že Lisa je hloupá a falešná. Lisa byla smutná a zmizela. Dneska nešla Lisa do školy, ale paní Digmanová řekla, že paní Monroe už se nevrátí. Táta byl včera celý den v práci. Nepřišel ani domů, aby se snědl večeři. Dnes je stále v práci. Maminka mi na dnešek dělá puding. Puding je můj oblíbený. Chybí mi Lisa. Táta je opravdu zaneprázdněný prací. Nepřišel domů o víkendu. Máma se na něj zlobí. Chce napsat Lisa dopis. Milá Liso, chybíš mi. Prosím, vrať se. Je mi líto, že byl můj táta na tebe zlý. Jsi má nejlepší kamarádka. Lisa se včera vrátila. Řekla, že jí je líto, že odešla a řekla jsem jí, že tatínek se nevrátil z práce domů. Lisa řekla, že paní Monroeová a on spí. Doufám, že se brzy probudí.